Čau. Čus bus, řídil jsem autobus. A my vás chceme uvít upoutávky. Upoutávky. Takže toto je naše upoutávka. Viděli jste, jak jsme hráli tuto trapnou hru. A je dobrá, mě baví. Bych řekl. A vlastně budeme natáčet jakoby ve trojice, ale jsme tady dva, protože já u něj spím, je to antivirus, představ se. No, já jsem antivirus. Já jsem Pepsin a třetí asi bude možná Meceno, ale ještě nevíme, takže... Ještě nevíme, protože jeho rodiče jsou takový vůbec. No, takže my vás chceme jenom jako uvítat, my to pak hodíme jako do Camtasia Studio a vlastně to bude upoutávka bez hovna, že jo, takže tak vám ukážu tu trapnou hru, teďko nestoplá. A budeme prostě natáčet challenge, LP, že jo? No, LPčka. Vlogy, vajny. No a třeba takový zábavný videa. Prostě. Jo, třeba, že jdeme jako cestou nikam do prdele, že jo? No, třeba. cestou, opádat petardy cestou třeba. Jo, jako TV Twix do autobusu, víš co? No. To nebyla urážka TV Twix. Ne, my jsme to mysleli ze srandy, jo? Jo, tak. Já vám přikázat svůj prdelku pěkně, ano. To se mi povedlo, že jo? No, prostě. To si bude všechno. My natáčíme kamerou, ještě jsme ji nekoupili. Ale budeme natáčet kamerou, bude moje. Ale... Bude jeho, ale já budu mít PlayStationu kameru, takže já to budu natáčet jakoby let's play přes. Tak jestli chcete vidět, tak on má jako PlayStation 4, jo. Ale to není důležitý, že? To není. Prostě je důležité, aby jsme pro vás natáčeli videa, aby vás to bavilo. A lajkněte video, sdílejte, dolů do komentářů pište, jestli se vám líbilo. Když se vám bude líbit, dejte i odběr. Like. A i odběr. U dalšího videa, no to je jasný, že jo. A když dáte dislike, tak si naserte smrdí a napište nám, co bychom měli udělat v příštím videu. Tak čau, Čus.